vás uvítala v divadle Kampa, prostoru pro kulturu sebepoznávání, v nádherném malém komorním divadelku uprostřed parku Kampa v samém srdci Prahy. A právě dnes věřím, že se nám naskytne báječná příležitost ku sebepoznávání prostřednictvím debaty, která zde bude probíhat. A dovolte mi představit dnešní vážené hosty. Začneme dámou. Já mám paní Štěpánka Karpíčková, která celý dnešní pořad bude tlumočit. Potom dovolte představit jaroslavícího ducha tohoto prostoru, Jaroslava Duška. A je nám velkou ctí, že právě dnes můžeme v divadle uvítat skutečně váženého hosta, pana Michaela Reynoldse. Dnes tu poplujeme na zemělodích a budeme se povídat o zajímavých záležitostech, které už nám řekl naše hosta. Takže zdravím všechny vás i vás u televizních obrazovek a mějte příjemný zážitek a děkujeme za návštěvu. Než to připojení. Děkujeme členové Květině Květě Bílkové za úvod a právě ten opakovaný úvod dnešním dnem, kdy je výročí pražského povstání a já jsem poslouchal v rozhlase několik projevů nějakých řečníků, tak mi připadá, že by bylo docela ve stylu se dneska tady jenom takhle vítat, tleskat a hovořit o váženém hostovi. V podstatě už nic neříká, jenom celebrovat. Když jsem přemýšlel, na co bych se zeptal Michaela Reynoldse, protože předpokládám, že každý se ho ptá na ty domy tak jsem si řekl, že bych se ho ptal na jeho vztah k sítím. K sítím jako je vodovodní síť, elektrická síť, kanalizační síť. Všechny ty sítě, které jakoby zvláštním způsobem nás omotávají, vypadají jako pomoc, ale zároveň se mohou stát něčím, co nás velice omezuje. A přitom právě jeho domy vynikají tím, že se těch sítí zříkají, že jsou schopni soběstačnosti, samostatné plavby po planetě Zemi. Tak mně přišlo symbolický, že ten internet se nepřipojil. Může za to Michael. Můžu se teda tu první otázku zeptat na takový vztah k těmhle všem sítím. Proč ty domy jsou bez sítí? I build the houses, well first they're not houses, they were ships. I didn't want to use the word house because house means something already, and this is a new thing that I don't want any preconceived ideas of. Když řeknu, jaké jsou, začal jsem stavět sice domy, ale od začátku jsem jim nechtěl říkat domy. Začal jsem jim říkat země lodi, protože to už slovo dům je něco, co je spojeno se zakořeněnou představou a já jsem nechtěla, aby moje stavby byly spojeny s něčím, co je předem dáno. And the grids, all of the grids, not only do they make us subject to them, and that includes the economy, the way they are getting what they are giving to us, I don't agree with. A sítě, tam jsou dvě věci, nejenom, že oni si nás podmaňují, a to je z hlediska ekonomického, ale i jinak, ale způsob, jimž nám jsou prospěšné, to, jak čerpají to, co my potom využíváme, s tím nesouhlasím. And also, people are strong, and they should be able to interact with the phenomena of the earth to get their sustenance and not be subject to having it delivered to them. A považuji lidi za natolik silné bytosti, že si myslím, že lidé by měli být schopni se sami zásobovat, sami komunikovat se zemí a ne být
připojeno na ten internet, tak to děláte záznam, jo? Natáčíte to a ten by se tam pak dal umístit na tu ČT24. Takže i takhle můžeme pozdravit diváky internetového vysílání ČT24, jste mimo síť. Protože jsme se tady setkali a předpokládám, že většina z vás viděla film Architekt odpadu a že znáte Michaela Reynoldse, říkal jsem si, že bych tady moc dneska nepřekážel a že bych dal prostor vám, vašim otázkám, protože mám takové divné tušení, že v sobě nesete ty otázky. A že je zbytečné se tady povídat o tom nějakých jako základech práce. Předpokládáme, že víme, o čem je řeč. Můžeme tak postupovat? Jo? Možná Tomáši, kdyby se nám přisvítil trochu do sálu, jestli je tady Tomáš. Ano. Malinko nám přisvít do sálu, abychom viděli na lidi. Asi tak? Dobře. Duže, přistupme tedy přímo k vám. Pracujeme se skutečnou sítí, která opravdu existuje. Ano, zde část skutečné, živé sítě. Dobrý den. Mně se splnilo obrovský přání mít možnost vás vidět. Poprvé jsem vás viděla na filmu Svatozoru Architekt odpadu. Byla jsem s tím úplně nadšená. Dala jsem všechny prospekty tohohle filmu na obecním úřadu Praha 1, ale nějak jsem moc nepochodila. Považuji pána za takového božího posla svobody a ta otázka s těma sítěma přímo jako nahrála. Chtěla jsem se zeptat, kdy bude otestovaný první barák u nás. A kdyby náhodou se nikdo k tomu neměl, tak mám kamarádku, která vlastně 6,5 hektarů půdy u Hradce Králové, nevím, co s nima. To víc lidí se jí ozve. Okay. Tak jo. There's talk now of the first one being at the biological park, and we are following up on that by going to see the site tomorrow. Ano, mluví se o tom, že to bude takový první dům zeměloď a zítra se půjdeme podívat do zoologicko-botanické zahrady na Ústí. If it happens, we plan to make it an education facility to do what words and pictures can not do fully. It will give people the chance to feel this rather than just talk about it. Pokud se ten projekt uskuteční, to je pokud ta stavba opravdu vznikne, tak to bude školicí, vzdělávací zařízení, protože si myslíme, že slova a obrazy nemohou předat vše, čili bude to něco, kde si lidé budou moct procítit a sáhnout na tu stavbu. So it basically will give this method of thinking a chance to speak directly to the people and not through me. Čili potom byste tady měli stavbu, kdy v kontaktu s ním byste mohli načerpat ten způsob myšlení, který ta stavba vyjadřuje. Nemusel bych tomu už sloužit já. So I'll let you know if that falls through. A až to bude reálné, tak vám dám vědět. Ano, tady třeba. Já bych měl to s kým teda konkrétně se jedná o tomhle slovo a na čem to závisí samozřejmě, protože víme, jak to v Čechách funguje ze stavebnictví, víme, jak to se stavebním zákonem a pokud se podaří takovou stavbu teda postavit v botanické zahradě, jestli vůbec bude nějaká možnost teda potom tu stavbu postavit sám na svém pozemku. Což teda asi není úplně otázka na pana Reynoldse, ale jako souvisí to, že jo? Máme odpověď.
se o tom bude jednat. Then they are following up what's his name? Jak Lukáš Kautský. His name is Lukáš Kautský. A bylo to na magistrátě pražském v pondělí na tiskové konferenci. A nebyl to ani tak příslep, jako spíš dotaz, jestli by bylo možné něco takového postavit. Tak to spíš byl vlastně jakoby téměř otázka, jestli by byl ochoten vlastně něco takového postavit. Tak si myslím, že... Jakože byla otázka vznesená z magistrátu. Ano, přesně. Děkuju. Já tedy teďka se dovolím do toho vstoupit. Vím, že jste se tam hlásili jenom chvilinku. Ta otázka teda je jednoduchá. Chci-li já postavit zemělov, co musím udělat? Ve vztahu k vám. I think that the doors will be opened by the authorities providing their own demonstration first. So, if I think the door to regular people being able to do this can be opened by what the commissioner is proposing, and that's why I'm following up on it, because I think it'll make it easier for everybody else to do this. Já myslím, že reálná cesta k tomu, aby mohli ty stavby potom stavět i řadoví nebo my, abychom je mohli stavět, se opírá právě tím, že zájem přišel z radnice a proto touto cestou půjdu. Jestliže radní se přesvědčí o tom, že taková stavba může existovat a že je dobrá, potom pravděpodobně ta cesta k tomu, aby to bylo možné pro veřejnost, bude otevřena. And the students, I did 2 lectures at schools, architectural school and university, and the last 2 or 3 days, and the students are very enthusiastic and want to help. So we will be able to make this happen very fast, so that the doors will be opened. A také jsem v minulých 2 až 3 dnech uspořádal 2 přednášky na katedrách architektury a studenti projevili velký zájem a byli velice vstřícní. Takže myslím, že právě i prostřednictvím jejich spolupráce se ta cesta může otevřít velmi rychle. So I think this event, and we will make it an event, when 50 or 60 people put a building up in one day, in one month, that's what would happen. And I think that event will open doors and inspire people and illustrate to the authorities that these methods are worth pursuing and allowing the people to do. Uspořádáme to, zorganizujeme to jako výraznou událost. Během 1 měsíce 50 až 60 lidí tu zeměloď postaví. A tímhle způsobem myslím, že přesvědčíme úřady o tom, že to je reálné, že to je užitečné, tím se ty dveře opravdu otevřou a bude to ilustrace toho, že to, o čem mluvím, může fungovat, nebo že to funguje v praxi. It's not a product that we're trying to sell the governments or the people. It's a idea that we're trying to get the governments to allow the people to use to improve their quality of life on their own, not through the grids. My totiž neprodáváme produkt, neprodáváme ho ani vládě, jakékoliv země, ani lidem. My přinášíme myšlenku a tu se snažíme předložit vládě tak, aby se stotožnila s tím, že je potřeba umožnit lidem, aby si zlepšili život tím, že si budou stavět domy nezávislé na sítích. I recently went to Haiti 3 different times, and these people in a third world country they are freer than the people in the developed world. Byl jsem v poslední době 3krát na Haiti a konstatoval jsem, že lidé třetího světa jsou mnohem svobodnější než lidé zemí rozvinutých.
that's one of the reasons we go to third world countries is because they are not, they don't have economy around their throats. They have no economy. To je důvod, proč se vydáváme do zemí třetího světa, protože je neškrtí ekonomické zájmy a oni žádnou ekonomiku nemají. A tam byla ta otázka? Já bych si chtěl zeptat, jak velký pozemek je potřeba, aby ta budova fungovala v českých podmínkách, kde přece jenom 3 až 4 měsíce je teplota pod nulou. A situace je trochu jinde, než prostě v Novém Mexiku a tak dále. Takže tam prostě ten teplotní režim bude úplně jinak, čištění podních a taky nebude snadný. Prostě myslím si, že ten režim bude potřeba vyzkoušet. Vlhkost. Přirozeně. Well, first, the methods are aimed at decreasing the amount of fuel that you would need to make the building comfort. Ty metody, stavební metody jsou uspůsobeny tomu, aby se snižovalo množství paliva, které potřebujete k tomu, aby z domu bylo příjemné bydlení. And every different climate we go to, it takes one or two projects to adjust to stretch these methods to the point where they will deal with your local conditions. A je pravda, že v závislosti na tom, do jakého klimatu přijdeme, potřebujeme 1 až 2 stavby k tomu, abychom ty metody adaptovali na místní podmínky, aby pak už byly ideálně v souladu s skutečností. But we have dealt with extreme, long-lasting cold before, and part of the solution is sun, for sure, which you don't have much of in the winter, but the other part is the mass of the building and the fact that we retreat the living spaces to internal spaces. Ale už jsme stavěli ty zemělodě v místech, kde jsou velmi nízké teploty a to po dlouhou část roku. A využívali jsme jednak přínosu slunce, i když je pravda, že toho tady třeba v zimních podmínkách moc nemáte. Ale druhý faktor, který snižuje tepelné nebo vylepšuje ten vývoj z hlediska termálního, je vlastní stavební hmota, ta termální masa a rozčlenění vnitřního prostoru, speciálně rozčlenění vnitřního prostoru. That's another reason we travel around the world a lot, is to apply this in every extreme condition that we can find, so that we can learn. And I have no doubt from what I've already learned that we can make a building here in Prague be comfortable, have water, have electricity, contain sewage, and produce food. It will do varying amounts of that in different times of the year. Proto také teď hodně cestujeme, abychom své zkušenosti se stavbou těch domů rozšiřovali a dokázali se vypořádat s podmínkami, které jsou až extrémní. Učíme se během těch v různých místech země koule a vůbec nepochybuji o tom, že na základě toho, co už jsme se naučili, jsme schopni postavit zde v Praze dům, který bude pohodlný, který bude mít svůj zdroj vody, elektřiny, bude zvládat vlastní hospodaření s odpadní vodou, bude schopen zásobovat rodinu, která v něm bydlí, i když v různých částech roku budou priority na ty 4 úkoly různě rozdělené. All of the traveling we have done and all the work we have done has been giving us a bag of tricks that are related to the phenomena of the Earth, and we have used them often enough that we don't know which combinations we will pull out of our hat at the last minute, but we know that we can make people comfortable with the phenomena that are here in the Czech Republic.
dopředu říct, co pak vytáhneme z té zásobárny, z toho pytle triků na poslední chvíli, ale opravdu nemám pochybnost o tom, že dokážeme ten dům postavit v místních podmínkách tak, že bude velmi pohodlný pro své obyvatele. I think the important thing is just to take the steps into this direction, not to try and have it completely figured out, because after a few steps you're going to change your course a little bit anyway. So we apply what we know about the natural phenomena of this part of the world, and we just do it. A dokonce si myslím, že právě takhle se má postupovat, že člověk nemá dopředu vědět přesně, jak to udělá, že vlastně má mít představu, kterým směrem se bude ubírat. Vždyť po několika prvních krocích se pravděpodobně stane, že někam zatočí, cestu nějak přizpůsobí. Čili na základě toho, co už víme o přírodních jevech naší planety, tak víme zhruba na počátku, kterým směrem jdeme a potom tu cestu uspůsobujeme tomu, s čím se setkáváme. I think that touches on an issue that is really a detriment in today's world. They try to figure out everything completely before they go in a direction, and we're saying go in the direction. A dokonce to úzce souvisí s tím, co považuji za velmi škodlivé v tom, jak si lidé v současné době počínají. A sice, že většinou mají úplně jasnou představu toho, jak věci mají být, než udělají vůbec první krok. A my si myslíme, že má mít člověk jenom směr, kterým chce jít, a tu cestu nachází postupně během její realizace. So we're saying go in the direction of thermal mass, of solar gain, of internal space. Apply all of these tricks and the buildings will start to take more care of you with less and ultimately no fuel. Proto naší filozofii je vlastně vydejme se určitým konkrétním směrem, ten směr je důležitý a postavíme dům, který si hraje vlastně se třemi prvky, s termální hmotou, se zisky ze solární energie a s vnitřním členěním domu a výsledkem je dům, který poskytuje velké pohodlí za cenu nepatrné možné energie. Ještě tam byla ta otázka, jestli je nějaký minimální pozemek, ta velikost toho pozemku. The minimum size of the land would be relative to the minimum size of your needs. Minimální velikost pozemku odpovídá relativní výši vašich potřeb. And that's another thing that is a part of this whole concept, that is minimizing your needs so that you need less of everything. And it doesn't mean doing without. It means being conscious of how you use things and how you design your life to travel with less. A to je vlastně součástí celé koncepce, že předpokladem je, že člověk minimalizuje i své potřeby. Ne, že by se omezoval v tom, že záměrně si řekne potřebuji všeho méně, ale že všechno, co používá natolik vědomě, že vlastně postupně toho potřebuje méně, že vědomě využívá věci a tím se přirozeně zmenšuje jejich rozsah. An example of that is our team, 9 of us, just went to Haiti. And there was not much money, there was not much land, there was not much time. We had to apply this in a very, very minimal way. Příkladem bylo naše působení na Haiti. Tam jsme neměli ani dost peněz, ani dost pozemku, ani dost času. A museli jsme všechno tady udělat velmi minimalistickým způsobem. We had to stretch everything that we knew to try and make this happen. Museli jsme všechno, co jsme používali, natolik promyslet a tak omezit, aby se to dalo zrealizovat i za
situation that we were faced with. Když jsme začínali, neměli jsme vůbec žádnou konkrétní představu o tom, jak celou věc zaplatíme a jak ji pojednáme. But when we left, there was a building there with a flush toilet and a shower and a living space and a courtyard that we all wanted for ourselves. Ale když jsme odjížděli, tak tam stála budova, která měla splachovací toaletu, sprchu, obývací prostor a dvůr, dům, který bychom klidně rádi obývali sami. Tak tady je velká otázka, tady. Já se omlouvám, já jsem trošku příklad, ale Beseda tady je taková pedagogická, ale přesto mě by teda zajímala nějaký konkrétní věci, zatím jsem to neviděl. Konkrétního, jaké teda domy staví, čeho, mě to přečetlo v tisku, ale bohužel zatím jsem se nic nedověděl, je to zatím jenom úvah, takový filozofický, to je o tom teda domě, který nebo teda to mě mělo být ráno být postavena v botanický zahradě nebo zoologický, jak to bude velký, já nevím, má to jaký školící věcí, si vybrali, prostě něco konkrétního, zatím jsem si takový Keci, jo. I can make something up. Něco se můžu vymyslet. Oh, well, I don't know much yet. I know that we are going to look at the site at the the biological park tomorrow. Ještě to taky vlastně vůbec moc nevím, protože teprve zítra se jdeme podívat na to místo někde u botanické zahrady. I know that they're asking how much it will cost. Vím, že se zajímají o cenu, že se budou zjišťovat, kolik by to stálo, ten pozemek. I know that I haven't seen the site yet, so I don't know what it will cost, and I don't know what size it is, so I don't know what it will cost. A já, který jsem ještě neviděl ani pozemek, tak vlastně nevím taky, kolik by stála ta stavba, protože nevím, když neznám velikost pozemku, neznám velikost stavby. But I do know that if they give us a site, and if they have the funding, that we will try to build, a building about the size of a 2 or 3 bedroom home. Ale vím, že když se jim podaří ten pozemek získat, když na to budou mít prostředky, tak my postavíme dům, který bude mít 2 až 3 pokoje, ve smyslu ložnic, ale myslí se tím pokoje. That illustrates heating without fuel and power without power lines and water and sewage on site and food production, and illustrates the pragmatic methods of how to go about this. Ten dům bude vytápěn bez využití paliv, bude mít elektřinu bez napojení na elektrické rozvodné sítě, bude mít svůj zdroj vody a bude zpracovávat svoji odpadní vodu bez toho, že by byl napojen na veřejný vodovod a kanalizační vodovod. And if this facility is built, it will be the thing that will convince the authorities to make it available for people without so much code and regulation. Bude mít zároveň také prostor, kde se bude skleník, kde se bude pěstovat potrava. Pokud se tento dům postaví, tak vím, že bude natolik přesvědčivý, že úřady přesvědčí o tom, že je dobré umožnit lidem takové domy stavět bez toho, že by jim kladly do cesty překážky ve formě nařízení, předpisů, směrnic a tak dále. And this is real because the state of New Mexico in the USA almost put me in jail, took my license, and 4 years later gave me money to build an education facility. A vím, že to je zcela reálný příslib, tohle, co tu říká
stavbu. Je nějaký materiál, ze kterého byste nestavěl? No. It depends on. See, it's not just tires. It's not just bottles. It's not just cans. It is whatever you have around you. It's the idea that there are no building materials and there is no garbage. Everything is something. It depends on your situation, how you use it. Ano, takový materiál není, protože dá se stavět nejenom z pneumatik, z umělohmotných lahví nebo plechové kopy. Ta myšlenka je taková, že stavět se dá z čehokoliv, co vás obklopí. Neexistuje rozdělení na toto je stavební materiál a toto je odpad. Podle toho, co vás obklopuje a podle situace, v níž se nalézáte, můžete použít cokoliv a stavět. And so I think the interpretation is in people's minds. This glass is a good thing because I can drink out of it. A je to vlastně představa, kterou v hlavě máme, že tohle, co držím v ruce, je sklenice, protože z ní mohu pít, takže užitečný předmět. If I break it, it's a bad thing because it can cut me. Když se ta sklenice rozbije, stává se z toho neužitečný předmět, nebezpečný předmět, protože se o něj mohu pořezat. If I throw it away, it's garbage. Pokud ty střepy nebo tu sklenici hodím na smetiště, stává se z toho odpad. If I grind it up and make aggregate, it'll make shiny spots in cement. Pokud to rozemelu, ten materiál, a dám do stavebních směsí, tak to bude ta lesklá příměs, která je v té směsi zřetelná. I could easily also turn it into a weapon. Také mohu velmi snadno tu sklenici přeměnit ve zbraň. So every material is that way, and actually every politician is that way. Takže každý materiál má tolik různých aspektů a stejně taky každý politik má tolik různých tváří. The point is that I'm turning the glass into different things rather than letting it turn me into things. Ale vtip je v tom, že já tu sklenici využiju a udělám s ní to, co potřebuji, než aby ta sklenice zůstala bez užitku a obtěžovala. A při té stavbě, když stavíte ty domy, jakým způsobem se vyhnete těm sítím, elektřině třeba? Používáte ji, nebo se pracuje rukama, jaké se používají stroje přitom? Yes. When we build, and we're going to Canada in a week or so for a 5-week build. Za týden nebo tak nějak jedeme na 5týdenní pobyt do Kanady a budeme stavět. We take our power system with us and set it up in a tree and use the power from our power system to build the building with. A použijeme k tomu náš vlastní pohonný systém, který tam nainstalujeme do stromu a získáváme energii z něj. Because many places we go don't have any power and you do need power to build. Protože samozřejmě při stavbě energii potřebujeme a na mnoha místech, kde stavíme, není vůbec žádné napojení na zdroj elektřiny, takže vozíme svůj vlastní zdroj. So our first effort wherever we go is to capture power and water any way we can, and using our own methods. We have no problem with using whatever they have there, even if it's grid, to get off of it. Takže náš první zájem, kamkoliv se dostaneme, je získat zdroj energie a vody, a to jakýkoliv zdroj, protože ke stavbě potřebujeme. S tím nemáme žádný problém. Ke stavbě tyto přívody použijeme, ale pak stavíme stavbu, která už je na nich nezávislá. A lot of we also get criticism regarding some of the materials from the real developed world that we use. Také na nás byla adresována určitá kritika ve vztahu k některým materiálům, které používáme. And we'll use any material, we'll use any power, we'll use any means
měsíců zajímám o vaší práci a jsem vlastně teoreticky rozhodnutý, že bych ten dům postavil. Dokonce jsem to začal řešit už jedním úřadem, tady stavebním úřadem v Žadci, takže jsem možná trošku dál než pan Reynolds. Tam teoreticky nevidí žádný problém v tomto postavit. Jediný, kdo se zatím nevyjádřil, je životní prostředí a to jako si nemyslím, že by taky měl být problém. Takže bych se chtěl zeptat na to, jak to pokračuje dál. Když už teda vím, že mám pozemek, chci stavět dům, co mám udělat dál? Mám se obrátit na pana Reynoldse, jestli přijede na konzultaci, jestli, když bude projektovat samozřejmě projekt na určitou lokalitu, nebo jestli potom přijede a bude to i stavět, nebo jestli mi dá někoho, kdo by to dohlížel tu stavbu, protože samozřejmě není nikdo, kdo by mi s tím poradil. Tak jestli přímo mám kontaktovat jeho a domluvat se už na přímém projektu přímo s ním, nebo jestli to bude fungovat nějak jako zprostředkovatel nebo něco. It would be, we would be the people to contact to supervise you through the first attempt. And it is true that the drawings for these buildings have been approved by many authorities all over the world. My bychom byli opravdu těmi, koho byste kontaktoval. Výkresy pro ty domy už byly schváleny nejrůznějšími institucemi, k tomu příslušnými institucemi ve světě. I just came from Australia not a few weeks ago and met with one of the major building authorities there and an engineer, and they said the same thing. There's not really any problem with these. So the issue of the regulations is not a blanket. It's just spots, parts, places. Právě jsem se vrátil před několika týdny z Austrálie a tam jsem se setkal s hlavním architektem, který mi potvrdil, že stavební úřady, stejně jako architekti, nemají s tím žádný problém, čili otázka povolení a schválení, když vezmeme svět jako celek, to už není čistá stránka, ale je pravda, že je zaplněná zatím jenom namátkově. Nicméně v mnoha místech už tu není problém získat povolení. But that's exactly the way to start, is to go to the authorities and find out if they even are a problem. Takže první krok je opravdu obrátit se na místní orgány a zjistit, jak reagují. Jestli tedy... No to říkám právě, že s tím nemám problém, teoreticky ty orgány reagují moc dokladně. Nemám problém s tím postavit. Okay. The next step is to take them an actual set of construction drawings. Další krok je potom získat kolekci výkresů, architektonických výkresů. Takže kontakt přímo prostě. Earthship.com. Což by bylo earthship.com. Jo, dobře. A potom teda dobře, kdybychom se nějak domluvili, tak ta konzultace by probíhala, jako pan Reynolds by přiletěl sem a jako navrhoval nebo... Yes, we are establishing a network here in Prague. Yeah, yes. Tady v Praze zakládáme síť. To řeší vše. Network. In Czech it's the same word. Establishing a grid. Okay. Tady se hlásí. Ano. Já jsem se na to přednášel v domě a viděl jsem tam, jak jsou ty domy vybavený těma květinama, rostlinama. A to se mi samozřejmě líbilo a ptám se, jak řeší vlastně vůbec tu základnou desku betonovou. Dělá v těch domech základnou desku a dává to hydroizolaci, nebo to dělá jenom někde a vynechává, aby ta zemní vlhkost tam do toho baráku vstupovala. A hydroizolaci řeší pomocí odvětrávání. Well, the
each climate requires a different application of that. And the thing is, the humidity is separated. The living spaces can be separated from the plant spaces, and in some climates they can be together. But the humidity, I've been in several buildings here in Prague and for 3 or 4 days. I don't see the humidity being an issue in this time of year. When the humidity is an issue, we enhance the ventilation of the building with natural means. And whatever methods are used here in conventional buildings for humidity would certainly be looked at. They would just try to be combined with, I forgot about it. They would just be combined with natural methods to reduce the energy needed for dehumidification. Otázka vlhkosti. S tou pracujeme tak, že samozřejmě podle konkrétního podnebí v té zemi se používají různé aplikace, ale třeba jedna věc, v některých zemích se musí oddělit obytný prostor od prostoru, kde se pěstuje vegetace. V jiných klimatech je to možné mít společně. Viděl jsem za těch několik dní, co jsem v Praze, pár budov a zdá se mi, že přinejmenším v této části roku otázka vlhkosti nepředstavuje žádný problém v budovách. Jiná otázka je ve zbývající části roku, ale v každém případě vlhkost se odstraňuje ventilací přírodními prostředky a větším pohybem vzduchu v rámci budovy. Bez ohledu na to, co tedy potom my aplikujeme, tak v každém případě vždycky vycházíme z toho, co je tradicí staveb v dané zemi a snažíme se kombinovat náš přístup s tím tradičním přístupem tak, aby se v každém případě náklady na snížení vlhkosti, to znamená na spotřebu energie pro tento účel, snížily na minimum. Já jenom v rychlosti se vrátím k té botanické zahradě, jenom naprosto konkrétní dotaz, co můžu udělat pro to, abych na té stavbě mohl pracovat. Výborně, děkuju. Hotovo. Já bych měl teda dotaz taky k tomu ještě, jaký materiál. Počkejte, k čemu došlo? Jo, takhle, nebyl to vtip, jako Tak tady řešeno, tak další otázka. Takže to je v pohodě. Takže kdo chce pracovat na stavbě, dá číslo tadyhle Honzovi, jo? Tady tomu, ukaž se. This is our network in Prague, already working. Pražská, o níž jsem mluvil, už to funguje. A vy jste tam měl, jaká je teda předběžná představa té stavby, co se týče materiálu, té základní akumulační hmoty? Zítra budou moudřejší asi. A jako vůbec tohle ještě ani neřeším. Já nevím, zkuste se znát. Jenom jestli už je představa materiálu té hmoty akumulační. Well, here in Prague, I would always start with the material that I have found to be indigenous to the entire planet. Pokud je o materiál, vždycky vycházím z toho, co je přírodní, původní materiál země, planety. And that is automobile tires. They are indigenous to the entire planet. A to jsou automobilové pneumatiky, protože ty jsou opravdu rozšířeny, už jsou přirozené pro celou zemi, zeměkouli. And ramming them with earth makes dense mass, and dense mass holds temperature. Ty jsou všude po světě a když je naplníte hlínou velice kompaktně, velice napikujete hlínou, tak získáte hmotu, která udržuje energii.
I find it that it's difficult for people to understand the concept of thermal mass. Zjistil jsem, že lidé mají trochu problémy s tím představit si tu koncepci termoakumulující masy, termální masy, nebo hmoty. It's like if this teapot is filled with hot water, it will stay hot for several minutes, for even a half an hour. Ale představte si to podobně jako třeba tuhle čajovou konvici, když ji naplníte horkou vodou, zůstane horká po dobu minut až půl hodiny. But if it's filled with, if it's just heated and filled with hot air, the air will cool off instantly. Zatímco když ji naplníte jen horkým vzduchem, tak ta teplota zmizí okamžitě. And then if the teapot is insulated on the outside with a coat, that'll make it stay hot even longer. A pokud tu konvici ještě obalíte pláštěm vnějším, tak to teplo se v ní udrží ještě déle. So the dense mass of the dirt compressed into the tires is like the warm water. Čili ta hustě napichovaná hlína v pneumatice slouží jako ta zahřátá voda v čajové konvici. And then we insulate the outside of it and we trap it. And any kind of heat can be used to keep the tires, to initially heat the tires. Zvnějšku pak tu pneumatiku s napichovanou hlínou uvnitř ještě izolujeme, obalíme, tak abychom to teplo v ní udrželi. A k zahřátí nebo k vytvoření toho tepla v pneumatice můžeme použít jakýkoliv zdroj tepla, jakýkoliv druh. So the building, before it meets your personal needs, it has to meet the needs of physics. Ta budova předtím, než bude schopna uspokojovat vaše lidské potřeby, musí vyhovět potřebám fyziky nebo očekáváním fyziky. And then if and when there is sun, because of the heat going to the cooler place, the sun will heat the air, and the heat in the air will go into the massive walls. Takže třeba v zimě, zimní slunce půjde vlastně tím směrem tepla dovnitř a bude se zdržovat uvnitř. And we don't let it escape the massive walls because we insulate on the outside. We put a coat around the house, basically. Teplo, které vnikne dovnitř ze slunce, mluvím o zimním období, tomu nedovolíme uniknout z té budovy. Jednak jsou to masivní zdi, ale ty ještě navíc obalíme vnějším pláštěm. So then when the air temperature of the room gets down cooler than the air temperature of the massive walls, because of physics, the warmth comes out of the walls into the room. A když se teplota v místnosti ochladí na teplotu, která je nižší než teplota v té akumulační hmotě zdí, tak se teplota zdí přenáší do místnosti a vyhřívá ji. So the building has to be built with mass surrounding the living space and insulation surrounding the mass, and then it will be a stable temperature. Stabilní stále teploty v obytném prostoru se pak dosahuje tím, že obytný prostor je obalen tou akumulující hmotou, akumulačním materiálem a ten je ještě dále izolován od vnějšího prostředí. If this room were surrounded with mass, dense mass, your body temperatures of this many people would go into the walls because the walls would be cooler than your warm bodies. Kdybychom tuto místnost obalili tou akumulační hmotou silně napichovanou, pak by teplota všech těl zúčastněných osob přecházela do zdí, které by byly na počátku chladnější než teplota vašich těl. And if this was my home, you could leave and your body heat would have been stored in my walls. A pokud by toto byla moje země loď a vy jste byli mými návštěvníky, tak to, že jste v ní částečně pobyli a předali teplo svých těl do zdí, tak by zůstalo to teplo v mých zdech i poté, co vy byste
So it's a matter of continuing to understand that process and in minimal amounts of heat from many sources, including the sun, but including body heat, including making a batch of cookies, including the heat from a laptop. All of this heat goes into the walls. It's like gathering pennies to make dollars. Čili celý systém vytápění je trvalý proces akumulace energie, která přichází jak ze slunce, tak z lidských těl, tak z vaření, tak třeba z vašich počítačů. Čili je to jako kdybyste sbírali peny a dělali z nich dolárky. Já bych se chtěl teda zeptat, jestli ve všech těch domech, ve všech těch obývač nebo těch uskutečených stavbách ve světě skutečně jediný přísun té pitné nebo té nepitné, ale té užitkové vody, kterou celý ten dům potřebuje, jak ty rostliny, tak na splachování a umývání nádobí, jestli to získává jenom z té dešťové vody. Jestli například tady v Evropě třeba v tom Nizozemí, kde jediný realizovaný projekt zatím, když se opravdu nepotřebují vstup nějaké vody, buď to pramené, nebo skutečně nějakou přípoj. The water from the sky we use it 4 times, but in the Netherlands or here, there's plenty of water from the sky. It can be filtered through particle filters and bacteria filters, and it can even be distilled. So the source of water is there with no grid. Používáme jako zdroj vody opravdu jenom dešťovou vodu, která padá z nebe celou dobu trvání těch staveb. A v Holandsku, a stejně tak by to bylo i tady by se také, nebo tam se používá, ale i tady by se používala zase jenom dešťová voda, která by se filtrovala buď přes filtry s pevnými částicemi nebo přes bakteriální filtry a mohla by být i destilována, ale byla by to zase jenom dešťová voda. Žádné napojení na vodou. Malý detail ohledně vody. Jde o to, že u nás je specifická situace. Evropa je malá, tady hodně polí, které jsou spěchovány hnojivy. A prach z polí tato hnojiva obsahuje. A tím pádem jedním z řešení toho je při sbírání vody udělat přepad, který několik litrů odleje, když se umyje střecha a následně už to sbírá. Well, the pesticides, they're like they don't rise to the sky when the water evaporates, when the clouds and the molecules make rain. The pesticides don't make it into the rain, but in coal burning areas, they have the acid rain situation. And so there, in those kind of situations, you need to distill the water, or distilling really might be the only way. In other words, there are the methods that you use to clean the water they vary with the various areas. The point is, the water, the source of the water is the sky all over the earth. The amount of water that we're pumping out of the aquifers of the earth is starting to affect the balances inside the planet as well, in addition to the infrastructure needed to do that. Pesticidy a hnojiva, ale se nevypařují až, bylo řečeno, až do výše
spíše mraků, z nichž se kondenzují molekuly deště, takže ty nejsou obsaženy v dešťových kapkách. Ale na druhé straně v oblastech, kde se používá uhlí jako zdroj energie, tak jsou kyselé deště. Čili to jsou místa, kde opravdu destilace vody je asi jediným možným způsobem. Metody, jak vodu čistit, jak dešťovou vodu čistit, se liší místo od místa, ale vždycky zůstává jediným zdrojem ta voda, která padá z nebe. A větší množství zase už je v určité nerovnováze na planetě, ale pořád ještě je to tedy tento zdroj. Another thing about water systems for cities is I know all the cities in the U.S. put chlorine, fluoride in the water, and that is harming people. So when you have control of your water from your roof in your cistern, you can go to whatever extremes you need to in terms of filters and evaporation and condensation and distillation. These are aspects of nature. Jiná věc je třeba, že v vodovodních řadech mnoha velkých měst, třeba u nás ve Spojených státech, se do vody přidává chlor nebo fluor. A to jsou látky, které lidskému zdraví škodí. Čili proti tomu, když máte svůj vlastní přívod vody ze střechy, to je relativně velice bezpečné a vy můžete jít do jakýchkoliv extrémních řešení, pokud jde o filtraci, vypařování, kondenzaci, destilaci, protože to jsou všechno přirozené aspekty zpracování vody proti přidávání těch látek, které jsem zmínil. An example of that is we've made a cistern that has a metal roof and it's buried. Abych vám to doložil příkladem, udělali jsme zdroj vody, který měl podobu cisterny, byla to kovová cisterna a byla v zemi zanořená. And the body of water inside the cistern creates a warmer situation than the cold outside, and condensation happens on the underneath side of the lid of the cistern. That is distilling of water. That water then we make the cistern sloped, and the water goes to a vat, and that's our drinking water. A fungovalo to velmi dobře, protože voda v té cisterně vlastně akumulovala teplo, čili tam byla větší teplota než mimo cisternu, tak docházelo ke kondenzaci a ta voda, která kondenzovala, ta byla jakoby už předestilovaná, čili to byl výborný zdroj pitné vody. And there's just no end to the physics that and the phenomena, I call them, that are available to make us have everything we need in a safe way, without grids, without nuclear power plants, without politics, and without corporations. We can connect for our life. Čili když se jenom budeme držet fyziky a přirozených úkazů, které se vyskytují na této planetě, tak jsme schopni naložit s nimi se všemi bezpečným způsobem, který není závislý na sítích, na jaderné energii, na politicích a korporacích. Words that I've used to describe this basically to myself is direct living. You're directly getting life from the sun, from the rain, from the phenomena, from condensation, from gravity, everything that is happening in nature and physics on this planet, you're directly hooking to it for everything. A já používám výraz, když to chci vystihnout, přímý způsob života. To znamená, my se můžeme přímo napojit na to, na čem závisí naše existence jako taková. To znamená na slunce, na déšť, na přírodní úkazy, jako je kondenzace, gravitační síla, všechny fyzikální úkazy. Toho se můžeme držet, tím se můžeme řídit a můžeme si zařídit bydlení, které bude v souladu s těmi úkazy.
varies with different climates. We bring, one of the ways we do it is with tubes going underground and coming back up into the house. And the air from the outside that goes through the tubes condenses and leaves its and leaves the moisture in the tube as it comes into the house. Ten způsob se liší podle podnebí, které v tom místě panuje. Ale jeden ze způsobů jsou trubky, které jdou zvenčí, z prostoru mimo ten dům, pod zemí se táhnou a jejich ústí je v obytném prostoru. V těch trubkách se kondenzuje vlhkost a ta se potom vlastně uvolňuje do obytného prostoru. And we surround on the south side of the buildings. We'll do one, sometimes two, sometimes three greenhouses to create different temperature zones. And when you create different temperature, you create different air movement. And temperature changes is what creates air movement. So again, it's physics, and every situation, every climate requires a different approach to that. But the main thing is understanding physics is making it so you don't need a nuclear power plant. Zároveň stavíme na sluneční straně domu 1, 2 i 3 skleníky a tím vlastně ovlivňujeme teplotu v celém domě. Vytváříme různé teplotní zóny a ty mají přímý dopad na pohyb vzduchu v tom domě. Všechno jsou to fyzikální zákony a přestože tedy v každé té situaci na základě místního podnebí je potřeba aplikovat jiný přístup, stačí čistá fyzika, abychom uspůsobili potřeby domu tak, že nepotřebujeme žádnou jadernou energii. And that's why a demonstration building in the biological park would be good, because it will apply these things for this climate and demonstrate them and diagram them and have words about them and pictures about them, and it will be not just words and pictures because you will be feeling it. A proto by bylo tak užitečné, nebo bude tak užitečné, až se podaří postavit ten dům v botanické zahradě, protože to bude skutečná demonstrace té myšlenky, bude přizpůsobena, adaptována tomuto podnebí a bude mnohem výmluvnější než jakákoliv slova, i když z ní bude možné vytáhnout obrázky, grafy, tabulky, všechno, ale bude to zároveň i fyzicky existovat. Takže bude to přesvědčivý důkaz toho, že takový dům může existovat a fungovat. V Evropě je teda kromě toho nizozemí ještě nějaký dům? Scotland, Ve Skotsku, Spain, Španělsku, England, Anglii, Belgium, Belgii, Dánsku, Francie. ve Francii? Ve Francii. France. ve Francii. And so the humidity has been dealt with many times, many different ways. So and the water. In other words, that's why we have taken it to so many places to test it, to test it and improve on it. And it's not a product. It is it's an understanding and a way to a method of living. Takže i z toho přehledu takže i z toho přehledu míst vidíte, že jsme otázku vlhkosti a otázku vody zpracovávali v různých podmínkách a proto jsme to také stavěli na tolika odlišných místech, protože vlastně ty stavby vždycky chápeme jako určitý test toho, že jsme tu realitu pochopili správně a na každé té stavbě se snažíme dosahovat další
jsem pochopil, že vaše objekty jsou velmi citlivé na vlivy z hora. Chtěl bych se zeptat na lokace těch objektů, jestli to umístíte vzhledem na geopatogenní zóny, jestli tyhle věci jsou důležité pro umístění samotného objektu. Já jsem jenom architekt, já jsem není odborník, ale co vím z historie, že už Římané, když chtěli postavit tábor, tak měli proutkáře, který v podstatě tyhle čáry alebo rý v zemské kůře lokalizoval a podle toho se umísťovali v objekty. I would say it matters if you are sensitive to it. Ty stavby jsou na tomhle závislé do té míry, do jaké jste na zmíněných vlivech závislí vy jako obyvatel toho domu. No říká se, když to poznáte, že už pozdě. I'm not familiar with that enough to have an intelligent answer. Nejsem s tím seznámen, nemám inteligentní odpověď. I think that the basic things that people need start out with shelter, water, food, comfort, energy, but then you can go on into the feng shui, the things that you're talking about, the whole condition of your mind and its relationship to these other phenomena on this planet. And those things, it's not necessarily a building that will tune you to that. It's really that's within you and the planet, and I don't think it has that much to do with the building itself. Protože bych to řekl asi takhle. Já roli stavby nebo domu chápu v tom, že má poskytnout člověku přístřeší, zdroj vody, zdroj potravy, pohodlí a energeticky nebo zásoby. Pak ale je celá ta rovina feng shui, patogenních zón a celá ta oblast věcí, které bych řadil spíše ke stavu mysli každého člověka. To znamená, jak je jeho mysl napojena na tyto jiné aspekty naší matičky země. A vyladění těchto aspektů, myslím si, že ani tak nezáleží na budově, v které bydlíte, že to je spíše otázka mezi konkrétním jedincem a planetou. I think that's another whole realm. I mean, just having buildings that don't use nuclear power plants is one realm, but that realm and those realms have been played with throughout history. I mean, the pyramids, when oriented right and they're aligned with the stars and the universe and magnetic fields, and you're getting into a level of another level other than just physical staying alive. And we're concentrating with the physical staying alive, but still not discounting those issues. They would be something to think about after staying alive. Takže já bych řekl, že celá tahle oblast je nadstavba, protože my si klademe za cíl stavění
třeba pyramidě, kde záleželo na konkrétním postavení té stavby a tudíž k na jejím napojení na hvězdy, na vesmír, na konkrétní magnetická pole, která se tím vytvářela. To je úplně jiná úroveň, na kterou my neaspirujeme. My aspirujeme na tu úroveň fyzického přežití. Vlastně tělesné, máme cíl tělesně zůstat naživu. A teprve, až se podaří tohle, tak se může lidstvo věnovat té vyšší úrovni. Možná teda, já bych se takovou vložil mezi otázku. Michaele, když jste teda na tom pozemku a máte z nějakých důvodů, jakýmsi způsobem rozhodnout, kde bude stát zeměloď. Je to prostě vize, je to srdce, je to intuice, nebo je to výpočet? Nebo tam vidíte ten... It would start with the physical relationship to the sun, the wind, the view. That's where it would begin, and then I would trust other things that you can feel but maybe not describe or define. Those things come into play, but like it's on this planet at this time, people are having immediate difficulties with just staying alive. Začínáme vždycky na té fyzické úrovni, na fyzickém poměru. To znamená, kde je slunce, kde je, jak proudí vítr, jaký je pohled do okolí, jaká je vyhlídka. Tím opravdu začínáme. A pak je pravda, že se spolehneme i na určité jiné věci, které spíš cítíme, než že bychom byli schopni je popsat nebo definovat. Ano, jsou i jiné pocitové složky, které přicházejí do hry, ale mně se přesto zdá, že v současnosti mají lidé na této planetě úplně nejzákladnější problém a to je, jak zůstat naživu, jak přežít. Ano? Já bych se chtěl zeptat, co bylo takovým vnitřním motivátorem nebo možná spouštěčem toho, že jste se nasměroval na tuhle cestu a vlastně začal tvořit takové budovy. You don't want to know. I said, you don't want to know. No. I think there were a lot of things. Asi to možná ani nebudete chtít vědět, ale bylo toho hodně těch věcí, které stály na počátku. So you have to be careful what I'm saying. Teď je třeba dobře vážit slova. So I don't want to mess up my relationship with the commissioners. Protože si nechci nahněvat místní radu. But I did strap myself on top of a pyramid for quite a while and watch the full moon. Ale když jsem stál na vrcholu pyramidy a pozoroval úplněk. But I think that these things just were logic. They were observations. I kept having observations of logic that wasn't being applied in this world. Ale ono to bylo spíš opravdu logické uvažování, bylo to pozorování. Stále jsem pozoroval, že logika tohoto světa není v praxi uplatňována. I wasn't trying to defy authority. A neměl jsem v úmyslu jít proti úřadu.
but I found myself thinking for myself rather than having authority think for me. Ale ocitl jsem se, nebo dostal jsem se do bodu, když jsem začal přemýšlet tak, aby to bylo pro mě prospěšné. A ne, že jsem nechal úřady, aby to vymýšleli za mě. And I found myself thinking of myself rather than have religion think for me. A začal jsem přemýšlet tak, aby to bylo pro mě prospěšné, aniž by to za mě vymýšlelo náboženství. But when I tried to think for myself rather than having physics think for me, I had to yield. A zjistil jsem, že jsem schopen přemýšlet za sebe, tak, aby to mě prospívalo a mohu přitom opomenout úřady, mohu přitom opomenout náboženství. Ale když jsem chtěl totéž aplikovat vůči fyzice, tak jsem zjistil, že to nejde, že vůči fyzice se musím vzdát. I found that I could argue with authority, I could argue with politics, I could argue with religion, but I couldn't argue with the sun. A zjistil jsem, že se mohu hádat, mohu diskutovat, hádat se s úřady, mohu se hádat s politiky, mohu se hádat s představiteli církve, ale nemohu se hádat se sluncem. So I decided to search for all of these unarguable phenomena. A tak jsem se rozhodl, že se budu věnovat všem těm jevům, vůči nimž se musím vzdát, s nimiž nemohu jít dopředu. And put them all together as my allies. Že si z nich vytvořím spojence. To tell me how to have my life. A budu spoléhat na ně, že mi poradí, jak pojednat svůj život. And they worked better than anything I've ever seen on this planet. To fungovalo líp než všecko ostatní, co jsem na planetě viděl. They make it so I can live free. Když jsem se spolehl na ně, tak výsledkem je, že mohu žít svobodně. So I decided to try and tell other people about it. A to je něco takového, že jsem se rozhodl, že by se o tom měli dovědět i ostatní. Michael dobře vážil slova. Já se chci zeptat, vy říkáte, že stávající domy jsou pro vás odpadky, dá se říct. A jestli jste někdy zkoušel představit stávající konvenční domy do té podoby airshipu, jestli to má smysl vůbec. Yes, to transform existing houses can be done to a degree. Ano, je možné přetransformovat stávající domy do zemědělství do určité míry. And we have to do this because there are so many existing houses, we can't just tear them all down and build earthships. A musíme to udělat, protože ono jich je tolik a my je nemůžeme prostě zlikvidovat a stavět nebo opomenout a stavět zemědělství. And an approach I am taking, and I'm still learning, is I don't look at the existing houses as buildings. A přístup, který jsem zvolil, ale pořád to ještě vylepšuji, učím se, je ten, že se nedívám na ty stávající domy jako na stavby. A bird will go make a nest up under the overhang of a building. Ptáček si udělá hnízdo pod střechou. He's not retrofitting or changing or
transforming that building, he's just using that building. A to mě inspirovalo, že ten pták se nesnaží to obydlí nějak měnit, on ho využije. So I'm finding it easier than transforming existing buildings. I'm finding it's easier to use them as terrain to build my nest upon or within. A to mi dalo myšlenku, že snazší, než je transformovat, je využít je jako prostor, jako základ pro vybudování vlastního místa, buď na nich nebo v nich. And that method of thinking makes it not such a huge task to take a thing and make yourself a place to live within or on it. A tímto způsobem uvažování se to už nejeví tak nadlidský úkol. Vzít ty domy a vytvořit si v nich nebo na nich hnízdo nebo místo bydlení. That makes it easier for me to comprehend how to transform existing buildings into buildings that will take care, into places that will take care of you. Čili takhle si to dovedu s nás představit, že ta stávající místa by se změnila v místa, kde se dá bydlet. And like the bird with its little nest under the overhang of a big building, I don't sometimes think of the whole building. I don't really care about the whole building. I want a place for me to be in or on that building. A podobně jako pták, který si to hnízdečko postaví opravdu jenom v části té budovy, takhle pod tím krovem někde, tak stejně a i mě to umožní nestarat se o celý ten dům jako celek, nezabývat se jím, ale vlastně si z něj, na něm nebo v něm vytvořit jenom prostor, kde můžu žít. And that's the way I would at least approach that issue. Přinejmenším takovou mám představu, že by se k téhle otázce dalo přistupovat. Můžu tu otázku ještě doplnit? My jsme národ chatek a energie z nich jako poměrně hodně uniká a přijde mi, že by možná šlo postavit tu masu, o který vy mluvíte, kolem nich a to nejsou budovy, ale jsou to vlastně takové jako sruby, chatky. Myslíte, že něco takového jako udělat tu izolaci zvenku kolem takovýchhle staveb bylo možné, nebo zkoušel jste to někdy? That would work. To build, if it's a small cottage, to build the mass around it and then build the insulation around that, that would work. If it's a large cottage, you can even do it in a room and make one room be comfortable. So it's a matter of how large of a project it is. But určitě by to šlo, pokud by to byla malá chata, tak byste mohla kolem ní postavit tu termální, obložit tu termální masou a pak ještě dát izolační vrstvu. Pokud by to byla velká budova, velká chalupa, chata, tak třeba jenom jednu místnost takhle pojednat, aby jí bylo velmi příjemné. So you could build the mass around the building, build insulation around the mass, insulate the roof, put glazing on the south side and then more glazing on the south side, and you've essentially built a building around your building. But the thing is, you have your cottage to live in while you're doing it. So it is a plus that you are starting with some kind of shelter to start with. Čili mohla byste obložit tu chatu tou akumulační hmotou, pak tou izolační vrstvou, izolovat střechu, dát vrstvu skla na jižní stranu, pak ještě druhou vrstvu skla. Tím byste vlastně kolem té budovy postavila něco jako další budovu. A zároveň nestratit ze zřetele, že přitom v tom bydlíte, takže možná byste na začátku musela mít ještě nějaký přístřešek provizorní a nejdřív udělat ty úpravy, než znova bydlet v té chatě. And the bottom line with that
educated on physics. I mean, basic grade school physics. They just start adding it to their lives. They add it to their cottage. They add it to their lives. They add it to their biology and physics. They start adding it to their food. They add it to their thinking, and that begins to make an effect. It's not always just building an earthship. It's having the knowledge of physics and biology, because that's what this planet is. A výchozím bodem je ale vždycky to, aby lidé byli informováni, aby měli informace. To znamená, aby rozuměli fyzice, to je úplný základ, aby pak fyzikální jevy aplikovali do svých chat, do svých životů, aby rozuměli biologii, pak ty poznatky aplikovali do způsobu svého stravování, do způsobu svého myšlení. Čili rozumět fyzikálním zákonům a biologickým zákonům, to je ta výchozí linie, která se pak začne projevovat v životech lidí. Ono nejde jen o to postavit pár zemělodí, to samo o sobě takový efekt nebude mít, ale aby se šířila vědomost o těchto věcech. It's almost like becoming infected with physics and biology. Abyste vlastně skoro podřídili své životy působení zákonů fyziky a biologie. And then the thinking that results in is like if you have a bucket of red paint and a bucket of yellow paint, and you slowly start pouring the yellow paint into the red paint. The red paint doesn't even know it, but it changes to orange. Vlastně, když vyjdete z těch zákonů přírodní fyziky, biologie a aplikujete je do svých životů, tak to začne měnit vaše myšlení. Jako byste měli kvelík červené barvy a kvelík žluté barvy. A pomalu začne tu žlutou barvou nalévat do té červené. Ta červená o tom ani neví. A najednou se stane oranžovou. Chtěl bych jenom říct, že máme před sebou asi posledních 10 minut setkání a poprosím vás, abyste teďka zvážili ty otázky. Poprosím vás, abyste zvážili otázky, abyste, tak jak teďka o tom Michael mluvil, jste se ptali opravdu na to, co zajímá vaše srdce, ne to, co zajímá vaši nepokojnou mysl. On rozumí. English I will so. Everything you do, the whole Earthship thing, is an idea. And a whole lot of ideas were or are written in the book Coming of Wizards. But the last record there is from 1976, unless I'm mistaken. And I wonder what happened since, and if there is any Coming of Wizards Volume 2 getting here, because it might help everyone, because whatever you are building on are ideas. And this is the core of business, isn't it? Yes. Otázka měla, všechno, co děláte, zemělodě, jsou myšlenky, které vycházejí z písemné z díla Wizards, čarodějové. Coming of Wizards. Coming of Wizards. Přicházení čarodějů. Přicházení čarodějů. A ta vyšla v roce 1976, takže se chci zeptat, co se stalo od té doby, zda je něco jako druhý díl té knihy, protože ta by pomohla vlastně to, co je v tom díle obsaženo, je nápomocno každému. Well, the information there is the foundation for this thinking. Máte pravdu, informace obsažené v té knize jsou opravdu základem mého způsobu myšlení. And it is continuing to develop. Those doors that were open are continuing to open wider. Tou knihou se otevřely určité dveře a ty dveře se otevírají stále více.
but every once in a while I have to stop them. Sorry? Every once in a while I have to stop them. A každý je chce zastavit a zavřít. Because the authorities don't care about the coming of wizards. Protože samozřejmě úřady žádné přicházení čarodějů nezajímá. So I have to make words and thoughts that they want to relate to. A proto já musím používat taková slova a formulovat takové myšlenky, které jsou pro úřady přijatelné, v níž najdou společný bod. It's like speaking in a language. I have to have an interpreter to talk to them about these ideas. I have to interpret these ideas into the world of energy and economy and politics. I have to bring it to that language. Jako kdybych potřeboval tlumočníka, jako kdybych musel používat speciální jazyk, když jednám s úřady. To znamená, chci myšlenky obsažené v té knize přenést do světa energie, ekonomiky a politiky, musím používat speciální slova, která u nich najdou odezvu, na něž slyší. But the second part 2 of Coming of Wizards is being materialized. Ale druhý díl v přicházení z čarodějů už existuje. Is being materialized, se stává realitou. Ano, ano. Já se chci zeptat, když bouchla v Japonsku Fukushima, nejsem čarodějka, spíš strašidlo, tak jsem si vzala takovou tu knih a říkám, pane, co mi chceš k tomuhle říct? A ono se mi otevřelo. Prach seš, prach se obrátíš, buď spokojený s tím, co máš. A říkám si, pane, no asi si mě odpověděl špatně, to není k Fukushimě. Tak jsem zase poprosila, otevřel se mi starý zákon, klidně modrým to samý, prach seš, prach se obrátíš. A když to bylo do třetice v žálnech, tak jsem říkala, bože, já jsem tak blbá, já tomu nerozumím. Za půl dne mi přišlo, jste spokojení s tím, co máte. A to je otázka. Přišlo mi, že všichni lidi na světě, včetně Eskimáků a já nevím, kdekoliv na světě, mají pod sebou teplý jádro země. A některé krajiny a její poměrně obrovské množství mají příboj mořský. Jakou zkušenost, nebo co v tomhle pan architekt podnik, jestli má nějakou zkušenost. A potom ještě druhou takovou malinkou otázku, jestli má ochranu. Jsi má ochranku. A tak první otázka s tím, jestli má S tím mořským příbojem a s tím teplem čerpadla. Well, the tide force is another phenomena of the planet, and it's there. It is not something that you can argue with or contain or sell. It's something that's there. I don't have experience with it, but it's just another phenomena that can be used. Máte pravdu, tohle je další z příkladů těch jevů planety Země, s nimiž nelze vstupovat do polemiky, nemůžete je vlastnit, nemůžete je prodávat, síla přílivu. Ale já s tím žádnou přímou zkušenost nemám. A teplný čerpadla. They're the same. Yeah. They are again another aspect of physics that I'm not using and I have not experience with, but they're the kinds of things that we could pursue rather than nuclear power. Termální čerpadla zase vycházejí ze zákonů fyziky. Já s nimi nemám zkušenost přímou, nepoužívám je, ale rozhodně je to přijatelnější řešení
řešení než jaderná energetika. I tend to work with things that an individual person, without a corporation, without huge financing, without a government, can do. And these are the phenomena that a regular person can encounter for themselves and create a life for themselves. Some of these other phenomena at this point require huge amounts of money and infrastructure to deliver them, and they aren't as immediately available to individual people. So I'm dealing with the ones that are available to individual people. Já mám celkově ve své práci tendenci jednat s věcmi a s jednotlivci, s nimiž můžu vstupovat do přímého kontaktu. To znamená vyhýbat se velkým společnostem, vyhýbat se světu velkých financí a vlád. Čili pokud jde o ta zařízení, tak zase spíš ty věci, které jsou bez vynaložení obrovských finančních částek dostupné lidem bezprostředně a nemusí přecházet přes nějakou zprostředkovatelskou organizaci, ty mě zajímají. And the answer to the last question is yes. A odpověď na tu druhou otázku je ano. Ano, tam se ještě hlásí nejdál. Otázku, jestli si Michael dokáže představit, že by nakonec většina lidí žila v archipelu. A pokud ano, jak by to chtěl provést taková země, jako je Česká republika, která má nějakých 150 obyvatel na kilometr čtvereční. Znamená, jak by to udělal, aby to nešlo na úkor Frej, jestli třeba počítá, jako, nebo uvažuje o ten vícepatrový archiv. Jako, jak by to řešil? Mrakoherči. I just came from China. I pretty much just came from a lot of places. Právě jsem přijel z Číny, ono je to takový trvalý stav u mě, že mohu říct, právě jsem přijel od někud z mnoha míst. And that question came up there, and we actually are building drawings right now for, we are doing dense applications of these concepts. A právě se pracuje na výkresech takové aplikace s vyšší hustotou. Which is a combination of conventional methods for what we're calling a superstructure or an assemblage of land going up into the sky. Byla by to taková kombinace konvenční metody, kdy se vytvoří superstruktura vrstvy zeminy směřující nahoru. And then we're building the earthships into it, like nests. A do těch jednotlivých vrstev zeminy směřujících k nebi by se vkládala obydlí, jednotlivé earthships jako hnízda. Jenom k tomu překladu, že to nebyly vrstvy zeminy, ale oni vyloženě mají vícepatrovou betonovou konstrukci, do které by se takhle ty earthships zasobovaly. Betonovou, jo? Concrete structure. Or steel, both. Jo, máte pravdu, anebo ocelová. Beton a omlouvám se. Teď je otázek ještě hodně. No tak teď se zeptám. Říkal tady Michael, že v podstatě těma vícema ukazuje ten jeden cesty, tu myšlenku, jak tím životem osobním naložit, jak nejlépe přeměnit zase ten dům, ten domov. A mě by hrozně zajímalo vlastně, a říkal, že tohle to není produkt, ale já si myslím, že myšlenka je produkt, akorát v tom, že oni nefakturuje. Mě by zajímalo, čím teda se vlastně konkrétně
immediately so it can move with the herd. Odpověděl bych asi takhle. Když se v Africe narodí ve stádu mládě, musí se okamžitě naučit chodit, protože to stádo je stále v pohybu a ono je musí sledovat. And our company is constantly coming up with birthing new ideas. A naše společnost stále rodí nové myšlenky. So every idea has to sustain itself as we move forward. And by sustain itself, I mean it has to finance itself. A protože my se stále vyvíjíme, stále jdeme dopředu, každá z těch zrodivších se myšlenek se musí udržet při životě sama. To znamená, musí si získat prostředky pro přežití. And the way some of our ideas finance themselves are through books that are sold. Takže ty způsoby, jimiž se naše myšlenky udržují při životě, jimiž získávají peníze pro své přežití, je buď prodej knih, seminars, workshops, lectures. Nebo semináře, workshopy, přednášky. We do build buildings for money and sell drawings for money. Také prodáváme domy, které si za tím účelem postavíme, také prodáváme kresy. And the money just keeps going back into the herd so that it keeps making the herd move. A peníze, které se vydělají, se vracejí stádu, tak aby to stádo mohlo zase opust dál dopředu. I don't need much money. I get my business manager gives me $500 every week. Já moc peněz nepotřebuji, mám svého obchodního manažera a ten mi dává $500 týdně. I run grease in my car, so I don't have a fuel bill. I burn restaurant grease in my car. Oil, cooking oil. Jedlý olej z restaurací, takže nepotřebuji utrácet za pohonné hmoty. My coat cost $3 from a doctor that died next door. Jsem styděl po doktorovi ze sousedství, když umřel, stál mě $3. I think the richest person in the world is the person that doesn't need money. Já si myslím, že nejbohatší člověk na světě je ten, který nepotřebuje peníze. I'm rich. Já teda nemám přímo dotaz, ale spíš bych chtěl vám oběma poděkovat za to, že nás budíte, i když si to občas neuvědomujeme a nevíme si to ještě plně vážit. Thank you for making it so I have people to understand. Já děkuji vám, že jste mi dali pocit, že jsou lidé, kteří mi rozumí. Otherwise, I'd still be strapped up on a pyramid alone. A kdyby ten pocit, že jsou lidé, kteří rozumí tomu, co říkám, neměl, tak bych pořád ještě stál na vrcholu pyramidy. Můžu ještě malý dodatek tady? Já mám takový pocit, že se zbytečně málo mluví o podle mě jako reální podstatě toho, co Michael dělá, kterou aspoň já sám spatřuju spíš v radosti, která okolo toho vzniká v tom, že si můžeme uvědomit svoji vlastní moc. A přijde mi, že vždycky ty diskuze sklouznou zpátky k nějaký fyzice a materiálnímu problému. Ale cítím, že v tom je asi tak 10% podstaty, kterou je to tak jenom obalení. Já bych ocenil, kdyby se víc řešila filozofie. Well, that makes me think of things that I think of could come out of this.
like an atom has electrons going around it. The nucleus of an atom has electrons orbiting. To mě přivádí ještě k něčemu. A jako atom, kolem nějž v oběžných drahách krouží elektrony. And the interjection of an outside force or energy of some kind can cause one of those electrons to change its orbit. A když zapůsobí síla zvnějšku, tak se může stát, že některý z těch elektronů změní svou oběžnou dráhu, dostane se na jinou. And with the changing of orbit of one electron, the whole nature of the atom changes. It becomes something else. A pokud se jeden jediný elektron vychýlí ze své normální oběžné dráhy a přejde na jinou, tak se celý celek změní. Ta věc se stane něčím jiným. So I think that's what's possible is if we do agree on some of these things and we move and change our orbit, we can change the whole nature of humanity. A já věřím, že tohle se může stát i s námi. Jestliže se shodneme na některých těch myšlenkách, které byly řečeny, tak se může stát, že změníme oběžné dráhy a změníme tudíž jako celek. Ještě je tam dotaz? Já jsem hledal informace ohledně architektu na internetu a všude a našel jsem jenom starý knížky, které jsou tomto vydané z roku 1994 a v angličtině. Jestli něco nového a jestli se uvažuje o českém vydání. Je to pravda. Yes. We're experiencing unbelievable amount of growing pains. Řekl bych, že jsme svědkem neuvěřitelného úsilí směřujícího k růstu, aby věci se poposunuly. Our website has crashed probably 10 times in the last 3 months from too many hits. Naše webová stránka se za posledních 10-12 měsíců několikrát úplně zhroutila pod přívalem mnoha návštěvníků. So we're looking at ways to communicate that are even beyond the web. Čili hledáme způsoby, jak navodit komunikaci i mimo rámec internetu. And we are being approached by a few different groups that want to publish everything that we do in every language. A oslovilo nás několik nezávislých skupin, které mají všechny za cíl vydat všechny publikace v různých jazycích. So that's why I say the answer to that question is yes, because we're developing ways to get large amounts of information into very few words and pictures and getting them out in every language. Takže odpověď na tu otázku byla ano, protože se opravdu v současné době snažíme pracovat na způsobech, jak dostat větší množství informací z těles převedených do menšího počtu slov a obrázků do všech možných jazyků, do co největšího počtu jazyků. But still, the most potent thing I can think of is if we can make a building here in the biological park, it will say everything that we could say on the internet or in books or anything. That building is important to have that building in every city in the world. Then people can, they don't need to be, needs to be no more conversation then. It's there and people are smart and they will see it. Ale přesto si myslím, že nejúčinnější ze všeho je ta
patří, lidé se přesvědčí, jdou se podívat a ta stavba mluví sama o sebe, za sebe. What I'm seeing is that there is interest here in Prague from the students from two colleges and from you and from the magazines and the TVs. There is interest. So I think this interest can be more powerful than the codes, the regulations, or anything. This interest can make this happen. A také vidím zájem. Vidím, že tady ve vaší zemi je skutečný zájem. Viděl jsem to na těch studentech dvou fakult, které jsem navštívil. Vidím jej na vás, pozoruji z časopisů, z televizí a ten zájem je mnohem účinnější, má mnohem větší sílu než nejrůznější směrnice, předpisy a tak dále. Michaele, a víte, proč to je? Protože Češi jsou indiáni Evropy. Čas se navršil. Omlouváme se všem, na jejich otázky nedošlo, protože je samozřejmě, že Michael na jednu stranu probouzí v nás to živé a na druhou stranu rozčiluje to mrtvé. A ta mrtvola pořád ještě prostě se zmítá. Pořád jako se chce na něco zeptat. Přitom asi to co já vnímám jako hlavní jako zprávu je, že ta země loď je ve skutečnosti matka země. A on na to chce upozornit. Chce upozornit na to, že to je to, na čem plujeme. A umí se to o nás postarat. Všechno to nabízí. Všechno dává. Všechno je k dispozici. Všechno je připraveno. Nachystáno. A my to jenom nevidíme. A naše mrtvoly, jak říkají alchymisté, ten mrtvý, ten vojenec, nebo můžeme říkat ego, strach, to nechce vidět. A radši bude stavět sítě, do kterých se navzájem prostě chytíme. Tak si myslím, že to je, že otázek by bylo hodně. Chtěl jsem poděkovat za tu návštěvu. Je to... Stojí to za to!